Jakub přivezli pěkné třetí místo. Okno překonáno. Předávka proběhla úspěšně, předpokládám. Přeskok. Budeme předávat na třetí úsek. Předávka proběhla v pořádku dle signalizace rozhodčí. Rozvinutí hadic. Tedy a tam je nějaký zádrhel trošku. Už se to povedlo. Přetaženo před čárou odpojení, předáno na poslední úsek a přemýšlím štafety. Naše část stojí na svém místě a dobíháme do cíle. Takže vše ruby dokončili. Já bych poprosil družstvo z Nevření, aby se připravovalo ke svému druhému pokusu.